Nový katalánský premiér zahájil kroky k odtržení od Španělska. Katalánský parlament jmenoval v neděli večer do čela regionální vlády separatistického vůdce Carlese Puigdemona. Nový kabinet povede na základě sobotní koaliční dohody stran podporujících nezávislost bohatého katalánského regionu na španělské vládě v Madridu. Nová separatistická vláda chce vznik katalánského státu připravit do 18 měsíců. O tématu teď podrobněji s analytikem Asociace pro mezinárodní otázky Ondřejem Mockem. Dobrý den. Dobré ráno. Pane Mocku, nejen Španělsko, ale také Evropská unie zná z nedávné minulosti snahy rozdělit stávající evropské státní celky na nové státy. Řekněte, jak by Brusel vůbec přistupoval k novému katalánskému státu? Stal by se automaticky členem Evropské unie, nebo by byl vyřazen ze Schengenu, eurozóny, NATO a dalších struktur, které právě souvisejí s mezinárodním postavením Španělska? Ta otázka je obecně docela složitá. Unie tenhle problém vlastně nikdy neřešila, ale dá se předpokládat, že by to automatické přijetí určitě nebylo. Když se podíváme na historii Československa, respektive České republiky přístupu, tak po rozpadu Československa Česká republika znovu musela žádat o zahájení přístupových procesů, takže nejspíš by Katalánsko po odtržení ze Španělska muselo znovu vlastně žádat o vstup. Nicméně jeden problém, nebo ten největší problém je fakt, že pro vstup musí, se vstupem musí souhlasit všechny členské státy a tady by byl určitě z pohledu Španělska problém, protože pochybuju, že by Španělsko samostatný katalánský stát jen tak rychle uznalo. Proč jsou vůbec Katalánce v separatistických tendencích dále, než například napadají mě Baskové, Vlámové, Korsičané a další Evropané, kteří usilují o odtržení od těch stávajících států? A hraje v tom nějakou roli třeba prosperita regionu a také schopnost stávajících centrálních vlád zamezit tomu separatistickému trendu? Určitě, já si myslím, že jste na to přesně narazila. Tam nejde říct, že by byly úplně nejdál. Nejdál jsou, řekněme, Skotové, kteří v podstatě téměř mohli realizovat stát po úspěšném referendu. Nicméně Katalánci mají určitě tu výhodu, že mají poměrně velkou hospodářsky prosperující oblast, kterou by si chtěli zabrat. Mají silné ústřední centrum Barcelona, což je významný stát i v rámci Evropy, významné město, pardon, v rámci Evropy, což oproti tomu třeba Baskové, kteří mají to území na dvou státních celcích, největší město Bilbao má asi 300 tisíc obyvatel, tak to je daleko složitější. Takže Katalánci mají poměrně výhodné pozice v tom, že jsou hodně autonomní, mají svoji vlastní vládu, své vlastní představitele a krom toho je to i bohatý region, který tím odtržením by v podstatě, zjednodušeně řečeno, získal ekonomicky. Co se bude dít vůbec na úrovni těch evropských struktur ve chvíli, kdy se tedy opravdu katalánské vládě do těch 18 měsíců podaří připravit Katalánsko pro vytvoření nového státu? To je zajímavá otázka. Popravdě to vám asi nikdo neodpoví. Já myslím, že zavládne trochu jako zmatek, protože tam bude obrovský politický tlak na to, co se stane ve Španělsku, respektive co udělá Madrid. Protože proto, aby vlastně Katalánsko mohlo začít jednat s ostatními členskými státy, respektive s Bruselem, tak musí být uznáno vlastně všemi členskými státy. A tam bude hrozně záležet na tom, jak se k tomu ostatní postaví. Já si myslím, že sami členské státy jako doteď neví, jak se k tomu budou stavět, protože na jednu stranu tady je princip nějaké uznání státu ve smyslu kosovského precedentu. Na druhé straně je zde ale snaha být aliančním a spojeneckým členem vůči Španělsku, které zatím a jeho postoj té centrální vlády obou vlastně těch největších stran je, že Katalánsko nikdy samostatně neuznají, takže si myslím, že tenhle scénář ještě neexistuje a ještě dlouho se nebude tvořit, dokud vůbec nebude ta situace reálně na stole. Nový katalánský premiér zahájil kroky k odtržení od Španělska. Téma rozhovoru ve vysílání Rádia Z jsme probrali s analytikem Asociace pro mezinárodní otázky Ondřejem Mockem. Děkuji a těším se příště, protože téma budeme i nadále sledovat. Já taky děkuji, mějte se.